Tři, dva, jedna, teď. Pražský vítěr už do toho břinká neuvěřitelných 20 let. Zásadní koncert těmto 20. narozeninám vypukne taktéž ve 20 hodin, a to s několika hosty. Na programu bude minimálně 20 fláků a taky pokřtění CDčka, a jako hlavní křtitel bude zásadní kytarový zabiják Patrik. A kdy? 3. prosince v Malostranský besedě. Duchem přítomen s námi bude i Fidli. Honzo, ahoj. Ahoj, vítěráci, dovolte mě vás pozvat z dalekého Zelandu na další speciální akci kapely Pražský vítěr 3. prosince do Malostranské besedy. Nezapomeňte, je to sobota a jedná se o životní jubileum kapely, 20 let existence, takže 3. prosince v Malostranské besedě. Kapela to hraje a mějte se všichni krásně. Ahoj, zdraví Fidli. Přijď na covery Zeppelinu a Purple, ale taky na Jimiho Hendrixe s Dannym Robinsonem na kytaru v podání Pražského vítěru s Dorou Bondy a dalšími hosty. Všichni do toho budou břinkat 20 let, jako kdyby jim bylo 20.